Krásný den ze 4. dne 41. ročníku šachových polučin. Dopoledne se hrály šachy, ale odpoledne už proběhla první přednáška. Tam, kde přišla Kamala Brzy, se ještě viditelně nepřednášelo, ale na některých stanovištích už byla přednáška v plném proudu. Nejsou vyfocené všechny skupiny, tradičně kameraman musel hodně hledat. A minimálně ve třech případech skupinku nenašel. Po přednášce se hrály sporty a večerní nástup byl okořeněn divadlem. Divadlo už jste pravděpodobně viděli v extra videu. Součástí nástupu byly také pokřiky a to je také v dalším videu. První oddíl spal v týpíčku. A pojďme se vrátit na dopoledne do turnaje F, který oproti turnaji G se hrál pomaleji a odvážil bych se říct tím pádem i pečlivěji. Aha. Ale tak předně jsi viděl, tam udělá rošad. Nyní jsme poskočili už do rozboru. Když jsi viděl, že může udělat rošadu a hned tomu zavrát k tomu plánu, tak to není moc. A samozřejmě tu máme i příchod z řešitelky. A aktuální tři soutěžící nás zklamali, protože nedosprintovávali. Máme tady podobné obrázky z přednášek. Na jednu z nich jsme odlovili jednoho z nejlepších českých hráčů v současnosti, tedy Viktora Hlazničku. Je takový nejasný, no, ale tady ta vazba je nepříjemná. Obědu mu se nepodaří tak snadno vyměnit ty dámy. Není to úplně jednoduché, tak to správně ohodnotit. Budeme věřit Magnusovi, i když ještě nebyl na vrcholu svých sil. Před náškou skupinou Míši Jelinka jsme zastihli v okamžiku, kdy děti propočítávali nějaké úlohy. A zatímco se některým vařili mozky, tak skupina vedoucích zvaní animáci se pokoušela se cvičit večerní divadlo. Dovolte, abych vám teď se svým malým divadelním ansáblem představil divadelní hru, která vám vysvětlí to, proč tady teď sedíme. Ale my všichni spolu sedíme. Hlavně do diváku, jako proč tam jsou oni. Jako my, oni tam taky sedí. No ano, tam sedí. A koukaj na nás. Proč tady teď my? Vysvětlujeme, proč tam jsou ty děti, ne? Proč tady jsme my? Aha, jo, tak to vysvětlujeme. Právě. Ale zpátky k přednáškám. Samozřejmě některé přednáškové skupiny prováděly lehčí látku, ale někteří ji potřebovali. A samozřejmě opačný pol, přednáška pro pokročilé od Michala Novotného. Rozhodčí současně s výzdem ukončil originální muziku známou z evropských párů a my se pojďme podívat na první akci a současně si pojmenovat sporty, které letos provozujeme, tak kromě fotbalu mladších a starších. Tady se hrál na poločasy. Tu máme i další sporty. A než přeskočíme na druhý sport, tak já řeknu, že po tomto videu bude nasledovat ještě jedno video, kde budou kompletní záběry, které se podařilo natočit. Nejenom ty, které nám budou naše sporty představovat. Tak, je po napínové akci, takže pojďme na ring koště, které ale nehrajeme s koštěty, nýbrž s tenkými meči. Ale přeci jen ten průměr je o něco širší, takže možná to způsobuje problémy, ale aktuálně vidíte, že týmu hnědému se podařilo i tak skorovat.
Nová disciplína je boj s meči, přičemž tato disciplína má tři různé poddisciplíny. Jedna z nich je boj na kládě. Druhá z nich je boj jedna proti jednomu. Vedle přehazky se hraje také volejbal, ale to hrajou starší děti. Fotbal starších se hraje s červeným míčem, proto dokáží rozklíčovat, kteří jsou kteří, protože i některé mladší děti jsou docela už vysoké. Nechme dojet akci. No a teď se podíváme na chybějící disciplínu šermu, což je boj proti dvou, a to vyřazovacím způsobem. Tady už jsou spoluhráči a protivníci spoje vyřazení. Kruh je větší, nesmí se používat magie, kterou jste mohli vidět v předchozích záběrech. Po dohrání kompletní celé disciplíny na konkrétním hřišti se samozřejmě pozice družstev otočila. Teď jsme viděli nepovedenou akci žlutých, ale já znovu připomenu, že další záběry uvidíte v dalším videu, kde necháme i akce povedené či proti akce ostatních. Tak, točíme se. Matyáš je střídat. Můžu prosit všechny, co řešili. Večer byl takový velký nástup a po nástupu okamžitě bylo divadlo. No a to je z našeho sestřihu vše. Přeji vám krásný zbytek dne a u dalších videí na viděnou. Takže začneme nejdřív tím pozitivním z dnešního dne. A dneska padly dvě sluníčka. A poprosím tedy zástupce z malé chatky číslo 8 a z malé chatky číslo 4. Pojďte si po odměnu. Gandalf!